Asi. Ono to je ve tmě, ty vole, to nebude nic vidět. Jdeme se podívat za Strejdou Kožichem. Má puštěnou hanťu, nebo nemá? Spí Strejda nebo nespí? Nikdy nespí. Strejda nikdy nespí. Pokud bude spát, zbudíme ho a vychlastáme mu všechnu slivovici. Šéfuje to. Ale pokud byste sem kurva nechtěli jít, stačí žáhnout za tu branku a nedůst tam klíč. Ne. Ne. Šéfuje to. Šéfuje. Nechtěj se, drží mi tu flašku hlavně úplně. Prdelí. Flašku. Vem si flašku. Šéfuje. Jen na Strejce. Nikdo nás nesmí vidět, bo. Musíme to zamknout. A jak se dostaneme potom ven? Na ten... Marťasi. Jak se dostaneme potom ven, když to zase zamykáš? Tohle se mně už přestává líbit. Vezmi tu náček. Náček. Na háček. Klíček? Na háček. Na háček. Na háček. Ejď to pojď. Počkej. Vemem si Luma. Mimo kameru. Dupe je špička. Pičo, u mě v pokoji se svítí. Bohužel musím zase kameru.